Dětské kreované hodiny, letos už máme po 22., už máme 22. ročník a vlastně vzniklo to úplně náhodou. Já jsem našla v kronice obce, že vždycky, když byly dospělé hody, tak si děti někde na Mlatě udělali svoji vlastní muziku a svoje vlastní hody, tak jsem to přijala vlastně jako akci školy. Jsme si řekli, my ty hody budeme pořádat v době školy, teď na konci školního roku, když se děti už chystají na prázdniny, tak jsme to dali na polovinu června. No a pak to se postupně rozvíjelo a rozvíjelo, zdokonalovalo a zdokonalovalo hlavně. Takže dneska z toho máme festival, zveme už i soubory. Letos máme jenom ze Slovenska, ale míváme pravidelně i někoho ze zahraničí. Měli jsme Maďary, Poláky, Slovince, Rakušáky. Vždycky se snažím o to, aby bylo co nejvíce regionů. To znamená, že samozřejmě i soubory z Podluží, to je úplně jasný, ale zveme i, jsou tady děti z Chocka, z Valašska, Zálesí, u Luhačovic, jsou tady děti samozřejmě z Kyjovska, ze Slovenska, ze Záhory. Děti, zatím teda jedna je v kočárku, ale druhá už tady v kroji, jak můžete vidět, tak jo, jo, dobrý. My zase máme ten systém, že měníme ty soubory, aby tady bylo každým rokem neustále stejný, takže dáváme a zveme soubory z různých částí, takže nemáme to nic pravidelného. Co se týká toho množství mojich vlastních dětí a lidí, tak to se snižuje, protože i těch dětí v tom souboru se mě snižuje, ale to je běžný jev, on totiž ten folklor nám pomaličky zaniká a když ho nebudeme tímto způsobem vracet zpátky do toho chodu té vesnice, tak ho zničíme úplně.